Nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Leoš Mareš. Leoš Mareš, my jsme se delší dobu neviděli, ale myslím, že máme štěstí na timing, no. Protože vy jste měl bohatý týden, to já mám rád, když ten host má s čím přijít. Myslím tu rvačku třeba, co byla tenhle týden, kdy to bylo? To bylo minulý týden. Minulej? Minulej, no. Aha. Tenhle týden se o tom informovalo. Tak ale byla to gentlemanská šarvátka, šlo o ženu, že jo? Ano. Trošku, no. A co si on jako dovoloval, nebo co? Já si myslím, že se to jednou stát muselo. Jo. Hned jak jsme se viděli, tak jsme si neřekli ani ahoj. A do sebe? Dali jsme si do huby, no a teď je klid. A vy jste se opravdu zahlídli a hned jste se na sebe vrhli? No, my jsme se vlastně celý rok ani jednou nepotkali, takže... Jo, takhle. No tak on je to vlastně, že jo, bývalý partner vaší partnerky a tam bývá... Tam si není co říkat, že jo? Tam bylo všechno jasný, to je taková věc, která se asi stát musela. A já jsem rád, že potom mi proběhly nějaký telefonáty poté, jakože hele, postavil jsi se k tomu jako čelem, jsem dostal informaci. Jo. Ale kdyby si chtěl, tak to ještě můžeme dořešit. Jak, anebo zopakovat. Zopakovat. Tak jsem říkal, že ne, že já mám takový heslo a opravdu nemám vůbec rád násilí. Nemám to prostě rád. Ne, že... no to chápu, no. A tak druhá věc, že tohle člověk taky chápe, tak je to určitý takový element tradiční. On v sobě má kus romantického náboje, dva určitě. Muži, jedna žena, no tak... Já věřím, že se to nebude opakovat už. Já myslím taky, že ne. Že pravděpodobnost, no. Že bych třeba byl na večeři s paní Chilkovou, je nulová, takže... To je nějaký humor ze Superstar, jako... To jsou takový hovězí legrandy, jako, nebo co? Jako, no, na večeři s paní Chilkou byste mohl být, no. Kdyby měla jako nějaký slabý večer, že by neměla s kým. To je jedině, že byste mi to jako písemně potvrdil, to, abych požádal, abych si žádanku, abyste mi to podepsal jakože pořádku. No to ne, tak to já bych vám nemusel podepisat. Víte, já jsem schopný odhadnout, kdo má šanci. OK. Čili já bych to bral jako ryzí venčení bez rizika. Ale prosím vás, tak vy teďko neděláte Superstar? Ne. Myslíte si, že to má dopad na to, že to má zase nižší sledovanost? Já si myslím, že Superstar lidi bude bavit... Čím dál mít? Ne, na pořád si myslím. Myslím si, že lidi prostě baví dívat se na mladý lidi, co zpívají. Ty výsledky, ty sledovanosti jsou... Je to relativní všechno. Všechno se posuzuje podle nějakých kritérií. Já osobně si myslím, že to je standardní show, která by bavila lidi na celém světě. Ale, tak ono tím, jak se to opakuje, přece jenom ta země je malá tady. Jako. Já vím, ale tak to máte, jak tady třeba ta show se taky opakuje, že jo? No tak je malá. No. Hosti sem chodí taky pořád ty samý, takže... A taky to lidi baví, že jo? Já vím, ale tady se nespívá. No, ale tady taky to lidi baví, že jo? No, ale to má jiný grunt, tahle show. No, teď jo, jste dobrý. Ne, ale tak to vidíte i venku. Ale nemůžete srovnávat ty show tady a venku, protože venku ten trh je daleko větší. Jako názor na Superstar mám takovej, že obecně ta show je geniálně vymyšlená. To je, to nepochybně. Funguje všude na světě, opravdu sezóna, myslím, že 12 běží teďka už ve Spojených státech. Co si o tom vůbec myslíte? Jak jsme zdatní v tom přebírání těch formátů zvenku? Tak chybí nám trochu peníze, ale já si myslím, že máme dobrý lidský potenciál. To znamená, máme skvělý scenografii, máme podle mě dobrý režiséry. Myslím si, že i samotní vystupující taky nejsou k zahození, že by se podle mě chytili i venku. Že si myslím, že je zbytečný podceňovat jako tenhle národ, že to neumíme udělat. A já jsem viděl spoustu show, třeba i na Primě, který to byl prostě, to byl evropská velikost, to by se nestratilo nikde na světě, to zpracování, myslím. Ale rádio děláte pořád? Rádio pořád, tam vlastně ranní show běží už 15 let. To já obdivuju, tu ranní show. Vy tak chodíte v 5 ráno nebo v kolik? V 5 ráno stávám už 15 let a jedu na 6. vysílat 3 hodiny ranní show. No. Teďka vlastně už máme 3,5 tisíce vysílání za sebou. A když tu show nemáte, vy se stejně zbudíte v 4:30. Ne? Je to tak, no. Že jo? Já se vstávám bez budíku, no. Čili byste na to jako pekaři nebo tyhle ty, co... No. Já se zbudím opravdu prostě 5 minut před tím, než má zazvonit budík vždycky. Jo. Už se mi to i nevyplatilo, že dvakrát za těch 15 let jsem jel vysílat v sobotu. Což normálně se teda nevysílá, jakože pondělí až pátek. Jo, abyste si to vzal. Tak ona byla tma, to nepoznáte, že jo, ta doprava je stejná v pátek i v sobotu v 5 ráno, že jo. V 5 ráno je zhruba stejná. Tak jsem vstal, vyjel jsem, dojel jsem do rádia, a protože vlastně v noci tam vysílá počítač, teďka už, to není poznat, takže já vlastně se
přihlašuju na počítač, takže nestřídám žádného kolegu, který by mi řekl, co tady děláš, debile. Tak jsem normálně začal vysílat a říkal jsem si, tyjo, kde jsou ty kolegové, volám jim. Oni mi nebrali telefon, ale to není nic standardního, nic nestandardního. No a pak až se to, až kolem 6:30 jsem dělal nějakou soutěž a dovolal se mi někdo a říká, Leoši, víš o tom, že je sobota? A já, tak díky. Tak dnešní vysílání končí, hele. Mějte se hezky a uvidíme se v pondělí. No ne, ale na druhou stranu je to obdivuhodný nejen to, že teda vstanete a jedete tam, ale druhá věc je ještě tam jako bejt k světu. Já si mi představit, že jich tam dojel, přijel, tam bych si lehnul a dospal to. Ale že bych se tam jako rozjařil do nějakého, nebo že bych říkal, jste taky tak zhuntovaný jako já, to si umím představit, ale ještě bejt jako nabusený, máte na to něco? Já si myslím, že ona, je to ta přirozenost toho, že mě strašně to baví, ta práce. Jsem tam s kolegama, který mám rád, prostě Patrik, Lucka, jsou skvělí kolegové. A já si připadám, jako kdybych tam jel do nějaký kavárny si pokecat o tom, co se stalo včera. Jo, vy tam jedete takhle ráno, tak to by se vlastně ráno těšíte. Vysloveně jako to stávání příšerný, to je hrozný. No tohle je tam. Ale v autě už je to pohodě, provoz není žádnej, parkuje se výborně, kolem 6:30 ráno, že jo. To má samý pozitiva a hlavně v 9 je konec. A ve chvíli, kdy jdou vlastně všichni do práce, tak já mám hotovo. No hotovo ne, ale máte čas na to jít spát a jdete spát? Chodím spát, teďka čím dál tím víc, no, jak už jsem starší. Ano, to, tak... na to se připravte. Jako musím říct, že potřebuju si přes den třeba zdřímnout no, na hoďku, to já znám. Na dvě. A je to krásný, musím je říct. Je nádherný. Taky vzpomínáte na tu dobu, jak nás rodiče po obědě posílali spát a my nechtěli. Já ani nepamatuju, že jsem nechtěl. Ne, to ale je skvělý. Jednak to je oblíbená věta Miloše Formana, který říká, nejlíp se spí ve dne. Krásný prostě to. A druhá věc je pravda, že to je takový kvalitní, hluboký spánek. Ano. Už protože člověk trošku ví, že nemá spát. To je úplně úžasný. Že jo, a vedle to tak švitoří a člověku to jde dost, no, jak všichni jako kmitají a vy tak spíte. Tak to já jsem tomu taky přišel na chuť a to se stupňuje. Ono pak už člověk spí skoro celý den. Ale nebojte se, budete spát i v noci. No a co vztahy, Leoši, tak to teď vypadá nadějně, ne? Já jsem spokojený. My taky, my vám držíme palce a vždycky, když jako vám to klape, tak jsme rádi. A teď to klape už dlouho, že jo? Díky. Jak dlouho asi? Přes rok. No, to je bomba. Tak já vždycky říkám, že i 20letý vztah musí mít svůj první rok, ne? Nevím. Že by to skočilo rovnou třeba do 5 let? Ne, to ne, tak ono jsou ty různý, kdy je krize a takový, na to bych nedal, ale tak vaše partnerka tady byla, ona je milá. O vás jsme se teda nebavili, ale milá, jako, a myslíte, že to už možná bude teďko jako úplně definitivní? Já jsem spokojený, uvidíme. A někde jsem zase čet, oni vám různě předpovídají, protože to vzrušuje ty různý kartářky, že zase se vrátíte nějak, čet jste to taky? Nečet. Ne, nečet. Vy máte nějaký zdroje, co to čtete, no, chlape? Tak... Já jsem takový bulvární blbec, víte? A co píše u kartářky? No, že se snad vrátíte zase k té bývalý ženě, no. Myslím, že asi ne. Já taky myslím, že nám oni to píšou. No. Ne, tak ono, to je problém českého mediálního prostoru, takzvaně radost z neúspěchu. Ale to zase bych to neházel prostě na Česko. To je, ta situace je takový, jsme jako lidi, jako lidstvo a myslím si, že třeba jsou no, tak země počkejte. Jako Spojené státy nebo Británie, to je ještě horší. Tak když přijdete do obchodu nebo do restaurace v Česku a ve Spojených státech, máte pocit, že je to stejný? Třeba v obchodě? Já nevím, já jsem takový patriot, že já prostě mám rád tuhletu zemi a myslím si, že v mnoha věcech je podceňovaná, že... Ne, ale já se neptám na to, ale já se ptám, jestli máte pocit, že přijete do obchodu nebo nějaký služby, že je to stejný jako ve Spojených státech. Já myslím, že lepší dokonce. Tady. Konkrétně třeba po. A vy jste byl v nějakém nešťastném místě ve Spojených státech? Já myslím, že ne, fakt ne. Ne? Fakt ne. Já myslím, že třeba konkrétně restaurace nebo pohostinství. Restaurace je pravda. Jsou místa, že zlepšilo. Máme fakt perfektní servis, prostě vynikající jídlo. Nebo to, jestli taky si nemyslíte, že tak, jak se chovají k vám, se chovají ke všem. No, to já nemůžu samozřejmě posoudit. Jako. No, to ale... musíte šmírovat. Ale nestalo se mi ještě v Americe to, co se mi stalo. Minule, když jsme přiletěli, že přišel taxikář, otevřel dveře a řekl mi, tak šup. To jste měl fakt třeba svůlu na no taxikáře, ale... A seď jsem si dovnitř, hele, tam bylo asi 5 kabelů, on měl kávovar, televizi, rádio,
nějaký umělej taxametr, k tomu měl nějaký GPSku a přeze mě vedlo asi 5 kabelů, takže řekl tak šup a já seděl a on se na všechny ty obrazovky díval během jízdy. A to jste měl ještě dobrý, protože já jsem třeba před 2 rokama jel v sobotu dopoledne taxikářem do centra a jel jsem s takovým taxikářem, ze kterého jsem měl strach, ne, tak jsem nasednul do taxíka. On byl takový udělaný, neměl vůbec žádný vlasy, jo, a teď jsme jeli a já seděl vepředu vedle něj a teď najednou vidím tak jako periferně, jak on dělá. Přitom jsme jeli, že jo, a já, co je? A on, no, já jsem boxer a já jsem měl včera zápas. A nějak mě... A dostal jsem knockout a já mám teďka výpadky vidění. A já mu říkám, dostal jsem strach. A říkám, no, počkejte, ale to je docela dost jako závažná... To je nepříjemný poměrně. Nepříjemná věc, když děláte taxikáře a řídíte, že máte výpadky vidění. A on, ne, ale to je vždycky tak jenom na 2-3 vteřiny. Jo. A já říkám, a nechcete si lehnout? Jo, jo, já odvezu ještě vás a končím. To si myslím, že je horší. A pamatujete, když já jsem vás s taxíkem? Pamatuju si to, no. Super. Super skrytá kamera, no. Já jsem taky dělal toho lehnusnýho taxikáře na vás. Hnusnej, no. Že jo? No a Leoši, tak teďko si trošku dáte takhle pauzu, no ale tak určitě máte nějaký koncept, tak do čeho se jak budete chystat? Tak, nebo co byste tak rád? Já nevím, tak příští týden mám velký přímý přenos, moderu přímý přenos hudebních cen. Aha. Anděle. Pak nějakou charitativní věc děláme, přímý přenos. Takže ono je toho dost. Je toho dost a někdy na podzim prostě budeme rozjíždět nějakou show, je otázka kde. No ale tak třeba byste si mohl udělat Mareš kanál. Vlastní kanál. No spíš vy, protože třeba Oprah má svůj vlastní televizní kanál. Oprah má, no ale Oprah dělá něco jiného než já. No je, ale zatím jste k tomu nejblíž. Kdo by mohl mít vlastní kanál? Kanál Kraus, časopis jste měl už? Nedopadlo to? Jo, to jsem měl. Dopadlo dobře. Tak televize třeba... Časopis byl dobrý. Já jsem si ho kupoval. Mně se to líbilo. Bylo to taky rozmáchlý, bylo tam opravdu, dávali jste si velký, hodně záležet na grafice. Já to měl rád, mně se to líbilo. No, jste inteligentní, ale... To je rozdíl mezi Českem a Amerikou právě. No ale tak druhá věc je, kanál Mareš perspektivně byste neuvažoval? V žádném případě. Ne. Já naopak tak něco menší, já jsem takový skromnej teďka. Skromnější. Počkejte, vy z toho bílýho kožichu. No. Jste to teď otočil na skromně už jak? Tak ono je strašně zajímavé to, že já se pořád kamkoliv přijdu, setkávám s tím, že lidi jsou překvapený, jaký jsem jako naživo ve skutečnosti. Že mají o mě nějakou představu z té televize, jo, to je ten ze Superstar, nemám ho rád, divnej, arrogantní a tyhle ty věci. A já jsem docela fajn chlápek. No to určitě. No. A ono to, těm lidem to nemá smysl vysvětlovat, to jsem se taky už naučil. Mm. Ale přijde mi to vždycky tak nějak líto, no. Vždycky si někde ukážu a oni na mě koukají a slyším za sebou, jo, ale podívej se, oni tak hnusný jak v televizi. Oni mají jaký lidi starý televize, tak ale... Já se s tím setkávám taky. Taky, že jo. No, není tak hnusnej, ale... Tak pro nás jako televizní samozřejmě lidi, co dělají v branži, je to dost nepříjemný, ale navzájem si to užijeme, že se vidíme naživo, že jo? Jo, ale musíte dávat na jednu věc pozor. Když oni vás, jak si některý pamatují, jak jste začínal s tím bílým kožichem, tak když se pak objevíte v trenkách a v sandálech, může to být pro ně zklamání. Jo, oni mají ten vzor, Mareš, ten si honí triko, má ten bílej kožich, auta, hodinky, já nevím co. A no, pak... Když jak si řeknete, že pojete na druhou stranu, jo, tak je to sklame, že nesplňujete ten typ, který oni si do vás jaksi už ale vložili. Tak já nebudu zastírat, že... To jako když já dělám, že jsem hodnej. No. Jestli tomu dobře rozumím, vy máte teďko dvě věci, které byste rád lidem předvedl. Jednak, že jste vlastně skromnej a chytrej. Skromnej nejsem, ale prostě... No, skromnější, než bývávalo. No. Čili... Já jsem vlastně v pohodě. Pohodě. Což nevypadalo, ale lidi si to podle mě doteďka nemyslí. Ne, ale druhá pravda je skromnější než kdysi. Určitě, no. A chytřejší než si myslí. Že spíš dokážu odvést práci takovým způsobem, ne, že to jsou překvapený. Ne, tak ale to myslím, o tom nikdy pochybnost moc není. Jak člověk odvede práci, oni si to lidi u takových profesí neuvědomují. A neřeknou si to, ale to je zvláštní. Já třeba opravdu... A vy byste chtěla, aby si to říkali? No, že třeba když, tak asi taky byste rád, když se vám něco povede, tak aby to třeba lidi věděli, aby... si vás třeba najímali kvůli tomu, že dáváte prostě do toho všechno. Jako když jste byl fotbalista, tak byste taky chtěl, aby se všude vědělo, že v každém zápase dáte 2 góly. Leoši,
tady, když přijdou lidi za svý peníze, no, tak já bych dal víc než všechno. To zažijete. To nevíte, co se s váma děje. A to chápu, no. To je strašný. Leoš Mareš! A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Leoš Mareš! Leoši, na vaší počest jsem tady přichystal připomínku 20 let starou. Ne. To si určitě vybavíte, když jsme spolu vystupovali poprvé, ale vy jste o tom tak úplně nevěděl, protože já dělal taxikáře a vy jste si myslel, že jsem pravej. Služební taxík, takže já prostě tohle nebudu. Služební nejsem, ale jsem soukromý. A kdo vás objednával? Jsem soukromý. Nechtěl jste mi zaplatit, dávejte bacha. Tak to s nima věříte vy, že jo? A nevím, jak to je. No, já nevím, já vám peníze dávat nebudu. To tam no, takhle, já vám peníze dávat nebudu. Co vy říkáte, že ne? Já tady nemám peníze, takže ti mi to daný, že jo? No, takhle. Tak to ještě zábavnější a to uděláme jinak. Tam to mám to jakovýho frajera, co nechce padně, nemá peníze, pošli se na děčku. A vy taky někam voláte? 300 čej, no. Já si počkám dole, až si peníze seženete. Tak vám ukážu něco jiného, to bavného. Tady je krematorium, tak se dobře prohlídněte. To nám stačí. No, vybavujete si to ještě? Ano, to si pamatuju. Byl jste strašně přesvědčivý. No, to byla taková poměrně, to oni ty technické podmínky taká byly velmi chatrný, že jo? No, já jsem si celou dobu říkal, proč má ten taxikář nad zadním sedadlem obrovskou zářivku. No já ji měl takhle, i před sebou. Je to přišlo dík, říkal, jestli má rád světlo v autě a bojí se. Tam to bylo jak ve dne, já říkám, to je divné, a nakonec se teda ukázalo, že ne, to ale je... To se ptal kde kdo a já jsem už tehdy říkal, že to je nařízení Evropské unie. A oni říkali, a teď ale musíte blbě vidět na cestu. Já jsem říkal, jo, ale je to pro nás bezpečnější, ale je to nebezpečný pro zákazníka, že jsem s ním zabijem, ale na nás je vidět, takže kdyby nás někdo zastřelil, bude vidět, kdo to udělal. Ale tak ty technické podmínky byly chatrný. Tak další, prosím vás, vy to děláte tolik, že teďko jste v jaký pozici? Teď se chystám na Vánoce. No a teďko druhá věc je, tak vy budete zase v květnu zpívat, jsem koukal, nebo budete mít show. Ano. Vy vždycky zdůrazňujete, že tak úplně nespíváte, no ale tak jako rapujete, ne? Tak rapuju, no tak je to taková jako... Tak já jsem... Taková jako, show, no. Že mi odpovíte. No, rapuju, takhle, jako... Nebo rapování je vám málo, nebo já co? Já jsem vlastně... Já jsem se nikdy za zpěváka nepovažoval, zpívat neumím a proto jsem ani nikdy nepořádal koncerty. Nikdy by to nenapadlo. No, ale teď děláte koncerty. No, mě by nikdy nenapadlo, že by jako někdo přišel. Takže proto já jsem vlastně nikdy žádný koncert neměl. Mm-hmm. A tak jsem si asi před rokem a půl jednou řekl, že teda, tak to jednou zkusím. No, před rokem jste řekl, že to je první a poslední koncert. To jsem neřekl, já jsem řekl jediný koncert v životě. Což vlastně nechci slovíčkařit, ale já jsem to opravdu... No, to je jedno, já tak to se dělá. Teď všichni říkají rozlučkový turné a jdou každý rok, ale... No, já jsem měl jediný koncert v životě, dokonce k tomu byla i písnička a já jsem to v tu chvíli, kdy jsem to vymyslel, to heslo, tak já jsem to tak opravdu cítil. Já říkám, jo, to tak chápu. Si to jako jednou vyzkouším a netušil jsem, že o to bude takový zájem. Ano, ano. A musím říct, že... No, je to lepší varianta, než když chystáte turné a nikdo nepřijde, no, že jo? A mě to tam začalo strašně bavit. Já jsem se teda toho trošku bál, že mi to bude bavit. Jo. A ten zážitek na tom jevišti je prostě opojný, no. Takže no, jsem tak si teď... pak říkal, že je škoda to nechat. V tom nepokračovat, no. No tak to je, no. Pak jsem udělal arenu, tam už jsem teda jako neříkal, že to je jediný koncert v životě, ani poslední, ale protože je taková písnička, kde se to jako zpívá, v Karlíně budu mít teď jediný koncert v životě, tak vlastně se to se mnou jako táhne, takže no chápu, tak, že to občas lidi zmiňujou. Tak o co mi zpíváte, o to víc si dáte záležet na tom, aby ta show měla jaksi spektakulární charakter, aby tam, bude tam něco převratného technicky. Takhle, moje žena vždycky říká, že... Pardon, vaše poslední žena. Ano, moje žena.
Moje manželka říká... To je vaše druhá teprve. No ta moje první manželka žádný koncert nezažila. Nezažila. Chudák, to je taková bezkoncertníka éra. Proto jsme se rozvedli taky. Jo. A nebo naopak, možná jste se rozkoncertoval, protože jste se rozvedl, že jo? Zase. Takhle, já vlastně... A teď je to dobrý? Je to perfektní. Jak dlouho se ženaté? Tak teprve od února, no. No tak to ještě musíme počkat. Tak každý manželství má první rok. No, ne, tak do toho roka to nebereme tak úplně. Dobře, souhlasím, ale ona vždycky říká, že ty, jak neumíš zpívat, tak to musíš umlátit prachama. Jo. Takže já to tak vnímám, že já si radši urvu jako z vlastního zisku, aby byla show. Ano, ano. Takže se snažím prostě, aby ty lidi byli spokojení, aby třeba někdy v budoucnosti přišli znova. No, je to oni některý, když dělají ty zpěváci, tak na to potřebují sponzory dokonce. To já nemám sponzory. No. Já si to platím jako sám. No, ale někteří na to schánějí sponzory, protože říkají, že to jinak nedají dohromady, nebo co? Já si to platím sám. No, tak to vás... To vás ctí. No tak důležitý je, že na to máte, abyste si to pořídili. No ne, moment, já na to mám takhle... Já cítím obrovský vděk. Jako divákům jsem vděčnej. Že prostě mi to umožnili, že? Ano. Že kdyby nechodili, tak, tak bych, to nejde, no. bych nemohl dělat ty... Ano, ty... tak to my známe z divadla dobře tohle. Takže děkuju strašně moc. Vypadá to, že i příští rok bude plno. Ano. Čemuž teda... začínám pomalu věřit a strašně se na to těším. No tak vy byste to mohl mít jako naopak pravidelně teďko, ano. Že byste dělal v určitým období v roce takovou sérii koncertů. No, ale já... bude to zase těžký, protože on každý rok budete to muset udělat jako jinak. Já si myslím, že už jsem jako, že už se jako blížím tomu stropu, že už jako klasicky jsem vyčerpal všechny ty nápady, které jsem naschromáždil za těch 42 let. Jo. A no, já... tak musíte jít po technických novinkách. Jo, po jakých třeba? Nevím, umělá inteligence? Jedině, že by nějaká prostě technologie mě naučila zpívat. Kdyby někdo něco takového vymyslel, to by byl posun samozřejmě. Ale zatím... no to nemusíte mít moderní technologii, to je starý podvod, že se zpívalo na playback, že jo? Ale... No jo, ale já neumím zpívat ani na playback. A dneska oni vás doladějí zvukaři, já jsem to zkoušel a u mě to nefunguje. Vy zpíváte tak blbě, že ty stroje to vůbec nečí. Tak to bychom mohli zpívat spolu, Leda. Já jsem taky jako... Jsme udělat dva kreténi, jako. Já o tom slyšel, že říká se tomu autotune. No, ne. Že vás jako doladěj. No, ale to je autotune. Ale pak je to, když jste jako trošku ještě větší. Ano. Levák, tak vás dolaďuje odborník. Totiž já jsem v O2 aréně teď měl takovou věc, že na prvním koncertu měla moje máma 65. Zrovna ten den, 24. dubna, na Jirku. Ano. A měla fakt 65. Máma moje. A já jsem vymyslel, že oslovím skupinu Lunetic, která v té době byla rozpadlá, a že bych udělal jako číslo, že zaspívám mámě mámu, že máš dneska narozeniny. Jo, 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 tohle to. A pak na refrén, že oni vyjedou jako poprvý spolu po 20 letech. To se všechno zrealizovalo. A říkal jsem si, ale tu první sloku musím zaspívat. A to je fakt jako písnička. A já jsem si říkal, to by bylo blbý, kdyby to bylo jako falešný, tak jsme byli ve studiu, že to jako přetočíme a dáme to teda na playback. Že to jako riskneme ten podvod. Ano. Tak jsem se jako rozespívával, bral jsem i nějaký hodiny na to. Já taky jsem bral, ale bylo mě 10 tehdy. No. No a pak jsem to jako zkusil a zaspíval jsem to do toho mikrofonu a teď se dívám přes to sklo na toho Daniela Hádla a on dělá. Dej to naživo, to bude aspoň for. No. Takže jsem to dal naživo a... Byl to for, no. Takhle. A nebyl pro každýho asi, že jo? Ne, pro každýho. Hlavně pro ty lidi, co tam nebyli, tak ty říkali, no to snad není možný, ne? Ale to já mám ještě větší trauma. Já byl jako dítě přesvědčený, že zpívám tak krásně, že mi to všichni závidí. To je nebezpečné. A když všude říkali nech toho a i doma mě okřikovali, tak jsem si říkal, to je jenom z té závisti. Tak já šel do jiné školy, do jiné budovy zpívat. Tam jsem se přihlásil do kroužku, do sboru a oni mě vyhodili jedinýho z toho sboru. A když mě Michal Pavlíček, když si psal představení muziku, tak říkal, a ty budeš zpívat ve zborech. A já jsem říkal, Michale, nevím. On říkal, no ve zborech, budete tam dělat zbory. Já říkám, nevím, mám s tím blbý zkušenosti. Ale pak jsem rád tam byl ve zboru, ještě s kolegama hercema všichni. A on za chvíli přišel a řekl, Honzo, sorry, vypadni. Takže to rád poznávám kolegu takovýho. No. Protože vám říkal mě někdo, že vás viděl v kasínu nedávno. Jo. Já jsem to mýval rád víc než teď, ale mám to rád, mám rád kasino. Co tam byl s paní, prej, jo? S manželkou jsem tam byl, no. Bylo to pěkný. To je hezký, že si tak jedete spolu. My jsme byli na večeři, pak jsme byli v kině. Jo, vy jste takhle pár měsíců, takže vy jedete ještě aktivní program.
A kino skončilo v 11 a naproti bylo kasino. Jo, vy se poznáváte vlastně, no. No, tak jsem říkal, jestli na chvilinku jenom. A dobrý, jako všechno to klape, nebo máte tam nějaký posun proti jako tomu? V kasínu nebo s manželkou? Ne, s manželkou, myslím, s manželkou. No, v kasínu to známe všichni, no. No. Tam se chodí na začátku manželství a na konci. Na konci většinou bez paní potom už. Já? Tak v kasínu hlavně máte jistotu, že dříve či později prohrajete. Ano, ano, to tam bývá. Což v manželství podle mě můžete pořád věřit, ale že to dobře dopadne. Což v kasínu podle mě nemůže dobře dopadnout. Záleží, co padá, no. No. A jak to žena točí, víte? To je pravda, to je pravda. A prosím vás, vidíte v tom nějaký rozdíl v těch manželstvích? Obě jsou skvělé. To jsem doufal a odpověď je správná. To jste řekl správně. No tak to víte, jsou to významné ženy vašeho života, že jo? Musí se s nima bez pochyby toho taky pracovat. No a další věc je, vy jste taky aktivní na těch sociálních sítích, Instagramy a tohle. Vás taky baví? A taky jako to máte spojený s reklamou nebo... Já jsem to dlouho odmítal a jak se říká, odříkaného největší krajíc. V momentě, kdy jsem to objevil před 4 roky, tak musím říct, že jsem pochopil, proč se to těm lidem obecně jako lidstvu tak líbí. Je to návykové. A já jsem si z toho vlastně udělal takovou novou platformu, tak jako třeba když moderuju v rádiu, říkám tam nějaký zážitky a nějakým způsobem to třeba glosuju, nebo když moderuju akce, tak vlastně ten Instagram umožňuje další možnost vlastně třeba glosovat nějaký situace prostřednictvím fotky nebo nějakých popisků u těch fotek, videí. Je to vlastně takový nový způsob komunikace s lidmi, který se přidal ještě k tomu rádiu a jevišti. No a pak jsou takový ty sítě různý seznamkový. Znáte to trošku? No to jsem prošvinul. Já pořád slyším o úspěšnosti sítě Tinder. No taky jsem slyšel. Slyšel jste o tom? No, no. A trochu mi jako mrzí, že to jako za nás nebylo. A teď už jako je pozdě, no. Já nevím, jestli je pozdě. No ne, tak jako nemyslím, že by bylo pozdě, ale že... Tam třeba nikdo starší není, jo. Tak je pěkný být v nabídce sám někde. Jak říká Woody Allen, starší už jsou jenom domy. No, no ale tak tam jako... Taky já mám určitý ostych tam vlíz, protože nerad si někde připadám jako začátečník. No nebyl jsem tam nikdy. Já taky ne. Ale... jsem jako o tom taky uvažoval, jsem si říkal, že se tam prolít jenom tak cvičit. Ale kdyby to třeba nějaký můj kamarád jako v tom jel, tak jako by mě to strašně zajímalo. Jako jo, taky bych se kouknul, no. Ukáž, jako to ti tam fakt někdo píše, neříkej. A pak jsou takový ty, že vám ukazují, kdo v okolí, jako jaké je a tak. A fakt to funguje? No já nevím, já jsem se ptal vás jako v domění, že vy v tom trochu jedete, že jo? Jo, já na to jo. Nemám. Druhá věc je, to, já bych tam, já tam když tak půjdu pod falešnou identitou. Pod jakou? No to vám říkat nebudu, ale zase, když jdete pod falešnou, tak je hrozný, jak si vás nikdo nevšímá. Tak záleží, jakou zvolíte, no. To já bych musel udělat. A že bych tam šel pod Marešem leda. To bych mohl, si vezmu kožíšek a... Tady lož, dneska je mi blbě. To bych mohl zkusit a dělal bych, že máme jako blbě, takže vypadám dneska trošku zbědovaně. Vezmu si nějaký bílej kožíšek. Kožíšek ještě jede? No, kožíšky... No máme tady nějaký klip, tam je kožíšek ještě. No, já jsem vlastně od roku 2003 ho neměl na sobě. Ale drží. Dlouhou dobu. Asi kolik, ježíš, 12 let. A teprve teďka s těmi koncerty jsem si říkal, že to je přirozená součást, takže na ty koncerty jsem je jako vytáhnul. No, protože spousta lidí na to chodí kvůli tomu kabátu. No jistě, tak to je taková proprieta. A tohle je nový, ne? Tohle je nový, holky ze Starly a Ferrari nahradil Trabant. A je tady, no. Ano. Děvčata jsou ty stejná jako v roce XY, kožich je stejný a říkám a Ferrari... Ale na tyhle hrátky s děvčatama si dávajte velký pozor. Vys sexistické prasátko, ano. Me too, too me a já nevím. Ale tohle vlastně tady vidíte, to je velmi decentní jako. No zatím. To tak zůstane už. Ne, než vám někdo vysvětlí, jak se tím ponížil. No ale musím říct, že poprvé v historii se mi stalo, že mi... A tady zpíváte teda? No zpívám, tak prezentuji píseň Svalnatec. Jo. My jsme ten zvuk dali míň, abyste měl lepší, jako, no. Jako, aby to nebylo, aby nás tady nepřeřvalo úplně. A teď mi někdo psal zprávu, nikdy bych nevěřila, že tuhle větu napíšu. V tvém videoklipu hrála moje babička. Takže je tam jistý posun, no. Tenhle posun znám.
ten pozná každý. No jo. Ale druhá věc, oni taky jsou babičky velmi mladý dneska. No teď jo, tak třeba tady to jsou jako mladé babičky, že jo? No. A vy jste sezval skutečně ty konkrétní, co tam byly předtím, před lety? Chcete pravdivou verzi nebo zábavnější? Pravdivou. Ne, tak zkuste pravdivou. Zábavnější, ne, ano. Ne, nejdřív pravdivou a pak se podíváme, jak zábavná je ta zábavná. Pravdivou ne. Pravdivou ne a zábavná? No, jo. Bylo to strašně dlouhý jako přemlouvání, jo. Holky se jako, no prostě, že ano. No vidíte, zase takový rozdíl to není. To si člověk někdy představuje. A ona to já taková... jsem neměl říkat, já jsem měl říct atraktivní možná. Tak taky ne, takže... Ale hlavně to přestaňte opravovat teďko, jo. To byste si jenom ublížil. Leoš Mareš! Dobrý večer, Leoši. Dobrý večer. Jste v plné síle. No, to se uvidí. No ne, tak myslím, protože vlastně chystáte teďko takovou i pro vás trošku převratnou událost, že jo? V rámci teda svých plánů, myslím, pracovních samozřejmě. No, vy jste začal takhle z ostra, jako. No, no tak já si myslím, že to je nejdůležitější, co se s váma teďko děje. A co máte na mysli? To, že chcete oznámit a ohlásit oficiálně, že budete dělat turné. Ano, to se stalo dneska ráno. No. Dneska ráno no, jsem tu drzost tady... oznámil no. A vy hned večer pokračujete a já jsem za to vlastně vděčný, no. Přiznávám se. No, teď jo. Takže... Tak to je počin. Je to počin, já se vlastně i trochu omlouvám lidem, že tuto informaci musí slyšet, protože první reakce i moje by byla asi proč. A proč by byla proč? No, proč by Leoš Mareš měl jezdit na turné, když neumí zpívat a... Ale... Já vím, že už jako to mám s lidmi jako vyřešené, že neumím zpívat. Oni to jako chápou, jo. Ale je třeba, aby občas konečně mi... začali jezdit ty, co neumějí zpívat. No ne, já už to mám s nimi jako vyjasněné. Oni mi občas tolerují, že vystoupím na nějakém večírku, který třeba moderuju, nebo dělám nějakou party. I ty arény mi prominuli, že to je tak jednou za rok, jo, maximálně dvakrát nebo třikrát. No ale arény ty produkujete taky, že jo? To je pravda, ale teďka vlastně jsem jako se rozhodl, že lidi vždycky jezdili za mnou do té arény a teď jsem se rozhodl, že bych jel já za nimi do těch měst, do těch kulturáků, do těch divadílek. Úplně takhle jako prostě vlastně takovýhle publikum. No, takhle vlastně, takhle velké publikum. A ale nic teď, lepšího než publikum na světě není. Ale takhle blízké publikum. No, ono to je to chápu. Super, když to vybuchuje všechno, no. Ale ta blízkost, má to svoje. Akorát je otázka, co tam budu dělat, že? Já to mám vymyšlené, ale lidi si to nedovedou asi představit a my jim to nebudeme ne, říkat. To teď neříkejte, ne. Prosím vás, to ne. Ale druhá pravda je, že to rozhodnutí je důležitý, že neumíte zpívat, no tak jde o to, jaký si připravíte program. Tak. Program nemusí být jen zpívání. Lépe bych to neřekl. Kdyby mělo být jen zpívání, tak já bych nemohl ani z baráku. No. Ale je teda potřeba říct, že tam jako bude hodně jako písniček mých. To tě? Písničky budou. Zpívání taky ne ode mě, ale jak říkám, pojďme se o tom nebavit, o tom programu. Ne, program nebudeme probírat, tak taky by neměli na co se těšit, že jo? Takhle, já vlastně trošku sázím, abych řekl pravdu. Dneska jsme to vlastně oznámili, 13 měst a ano. Jsou tam takový jako perly Žďár nad Sázavou, jo. Krása. Začínáme Kladno. Krása. Jo, hned to Kladno no. Ukáže, jako, jak to myslíme. Pane, musíte dávat pozor, oni jsou města a města, no. Publikum a publikum, neplatí nic, to znamená. Podívejte, my když jsme hráli první Na hniličko v Kolíně, no, kdysi, tak tam bylo takový ticho, že na pohřbu by potom toužili. A když jsme byli v půlce, tak můj bratr divadelní Jiří Ornest
který to režíroval. Já tam hrál, až ze mě cucky lítali a ty lidi na mě koukali. Tak přišel Ernest a řekl, já se jdu projít po městě. Počkejte, pane Krauzi, ale vy jste se teďka podíval do budoucnosti. Já si myslím, že přesně takhle to bude probíhat. Ne, počkejte, ale já jsem chtěl říct. Ernest se šel projít po městě, já jsem mu řekl, tak rád bych šel s vámi, ale já musel na jeviště. V hrobovým tichu jsme skončili, uklonili jsme se tak půlkrát a odjeli do Prahy. A další štace byl Havířov. A já jsem říkal, tam už dostaneme přes drž. A Havířově byly ovace. Ovace. To není na showbiznisu, tomhletom, co se na něj chystáte, je nejkrásnější to, že nic neplatí. Aha. Stejně tak, když budou vkladně ovace, jo, nemyslete si, tak že se z vás je žďár posere. Jak. My máme teda druhý Hradec, jo? Ale já si myslím, že to, co jste teďka vy nastínili, je opravdu možný scénář. Protože já si myslím, jak to bude probíhat, mám jako tu vizi, a jak říkáte, že nic neplatí, možná to bude úplně jinak. No, za prvé. Za druhý, že z toho máte trošku respekt, jak je patrný, je správný. Z čeho jiného by jeho člověk měl mít, no, než z lidí. No jasně. Takže to je správný. Nejhorší jsou ty, co žádnou nervozitu nemají. Ano. Nebo nejsou nervózní, ty bývají většinou nejhorší. Takže to je v pořádku. To, že to nemá jistotu, je na tom ten rajc, proč to tak trošku děláme. To je ten adrenalin. Ano. Tam není, jakože dostanete zlatou medaili, jste první na celý život v té disciplíně. Tam všeho biznesu neexistuje. Čili pořád je naděje a nikdy se nemůže stát, že by tam byli všichni, co vás odsoudějí. Stejně jako se nikdy nemůže stát, že tam budou všichni, co budou nadšení. Tak a to já bych sem právě chtěl, aby byli všichni nadšení. Ne, tak na to zapomeňte. Oni budou na nejvíc třeba řeknout docela dobrý, ale čekal jsem. Nebo to nejde. To nejde, no. Já jsem si říkal, že vlastně, jak lidi vůbec nebudou vědět, proč turné a jak to, že prostě Kladno. A proč by nebylo turné? No ne, tak je to takový zvláštní, myslím si, že to budou hodně lidi řešit. A já jsem si říkal, že my jim nebudeme vysvětlovat, co tam bude a že vsadíme na to, že třeba někdy v minulosti se mnou měli tu čest a řeknou si, hele, Leoš Mareš, hele, minule to nebylo tak hrozný, jdeme tam, uvidíme, co vymyslí. Jo, to je jedna skupina. A pak druhá skupina. Lidi, kteří prostě měli tu čest a zjistili, že to bylo hrozný, takže ty by přišli, aby zjistili, jestli i ta nová show bude stejně špatná, jako to bylo posledně. Ne, počkejte, Leoši. Tak první, to vám řeknu, řekl bych jako s kolegiálním, ano, přátelským doporučením. Tak moc nežijte tím, jak to lidi budou řešit. Jo. Vy si něco připravte, to jim předložte. Jasně. Představa, že byste to dělal hůř, než jste schopen, není. Jo. To ne. To nehrozí. Člověk to dělá vždycky tak nějak, jak umí, že jo? Tak. Nejlépe, jak dokáže. Nejlépe, jak. Čili nehrozí, že byste to odflák. Jo. Je to upřímná snaha a na tom, ano, to stojí. Vy to předložíte. Ano. Pak se uvidí. Pak se uvidí, kolik je těch, kteří jsou nadšený, kteří řeknou dobrý, pak jsou někteří, kteří řeknou, mohlo to být lepší, a pak někdo řekne, na Mareše už nikdy. Jako, ale zaobírat se tím, co lidi budou řešit, ano, je, chápu, cesta do pekel. Nejdůležitější je, aby si lidi teda koupili vstupenku. To je docela důležité. A pak se uvidí. Takhle. Tam jsou i fáze, kdy člověk je ochotný slevit s tou vstupenkou, hlavně, aby přišli. To je hrozně, já nevím, jestli vy jste to asi nezažil. Já vystupoval třeba pro 15 lidí s divadlem a hrálo nás 14. Ano. Měli jsme kostýmy, mluvili jsme v blankversu Shakespearea a já dostával hysterický záchvaty smíchu, protože to vypadalo, že jsme přepadli, ty diváky. Že oni chtěli chvíli v klidu rozjímat a my tam. To je jako daleko horší. Když nepřijdou, tak to je nejhorší. Ale to bych se tak nebál. Druhá věc je, to se taky uvidí v nějakém předstihu a tak dále. Ale víte, ten počin je stejný vždycky. To se člověk rozhodne a že teda má nějakou představu a lidi to nějak řeší, to se s tím nedá nic dělat. Vy se musíte věnovat svý péči a vy jste takový pečlivý. Já jsem v tomhletom trošku jako perfekcionista až moc. No. A i doma jste takovej? Přemýšlím.
Jo, to nemusíte, můžete ani dělat bez ohlášení. Vlastně asi ne. Asi takhle, ne. Jaký máte typ? Já mám problém v tom, že já analyzuju, co bylo. Lidi mi radí, že už se s tím nezabývej, to prostě bylo. Ale no, tam něco dneska, je... až skončíme tady, tak já půjdu domů, no. Budu si přehrávat, co jste říkal a co já vám na to. Jo. Jo? A budu říkat, to si... budete pamatovat? To nevím, ale budu si říkat, to si řekl blbě, to směl říct jinak. Ne, tak to moc taky nedělejte. To dělám. To moc nedělám. Tak to... Vy to neděláte? Ne, snažte se to mít, já to nedělám, ne. Ne. Ne, ne, já bych se oběsil, ale... Počkejte, jaký máte typ vaší paní manželky, myslím? Moji jsou jenom dva typy žen, že? A jaký? Je jaksi ta oddaná a bojovná. Můžete to ještě popsat? No to stačí, oddaná a bojovná, jako. Tak je bojovná nebo oddaná? Jo, vy nevíte, čili bojovná. Ona je bojovná. Jak se chlap bojí mluvit, tak je bojovná. Ona je bojovná a já jsem oddaný. No tak to máte prohozený, ale pro ní je to krásný. No, no tak a ona vám mluví trošku do toho, tak když... Do čeho? No do práce, když... No tak jak kdy, jo? Trošku. Že třeba já jsem oznamoval to turné takovým videem a točil jsem ho ve 2 ráno a byl jsem do půl těla slečený. Byly 2 ráno, já si šel... Já viděl fotku, já jsem si říkal, asi si mě nějak užil, tak se rozdováděl. Ne, já... A ohlásil hned turné. Ne, já byl do půl těla, protože... Načekal, že ho ráno v oblečený zrušíte. Já se přiznám, já teď trošku cvičím, jo? Ano. Takže jsem si říkal, že to jako nemáte moc možností to jako ukázat. Říkám si, jsou 2 ráno, je to záminka, jo? Tak jsem byl i pyšnej, jako musím se přiznat, to video jsem si potom pustil. Říkal jsem si, jo, dobrý, tady rameno, najelo to prostě pro hlubeň, jo? Jo. A byl jsem takový jako načer... Musím dá koupit triko, který má na kreslení. Jako přiznám se, že než jsem to video točil, jsem si udělal 20 kliků, jo. A byl jsem tak jako nadšený a byl jsem jako spokojený, že jsem to jako udělal, jo. A odjel jsem v 5 ráno do rádia, manželka se probudila a najednou mi přišla zpráva, Zlato, bez trika už nikdy. A já jsem jí volal... Čili ona je realistická. Ano. A ona mi řekla, hele, já vím, že ty máš teďka tu postavu, ale už seš ve věku, že prostě už se chlapi neslíkají. Už to prostě... To je pravda, no. Se máš prostě věk, kdy jako dobrý, samozřejmě, ale prostě už to není prostě. A mladý se slíkají, to je v pořádku, no, ale jsi ve věku, že ať vypadáš jakkoliv, už se prostě neslíkej. Ano, to nehodí se to. Tak jsem byl z toho takový smutnej, no. Ne, to nemusíte být, ale tak vy byste... Já bych se chtěl na tom turné točit slíknout. Ne, to je totiž jako, jak někdy ty ženský odmítají prostě jako to přijmou, že už se říká, že nějaká žena od nějakého věku nemůže nosit minisukně. Ano. A nějaká žena řekne, ne. Prostě já chci nosit minisukně, budu nosit minisukně. Já vím, ale trošku jde o to, jaký má nohy. Dobrý, no, ale ono se říká, že i kdyby měla krásný nohy, tak od určitýho věku prostě dílka sukně je daná. Nemůže to mít už jako mini, jo? I když vypadáte božsky. Tak prostě mě tohle říká žena. A já jsem byl v pátek na koncertu. Čím jste starší, tím to božsky, jako už je víc vaše víra. To jsem právě, já jsem zjistil, že ono je to subjektivní, protože... No, už se vám líbí vaše figura, že jo? No ne, je to subjektivní, že já, i když jako figuru jako mám, tak jsem zjistil, že prostě tady máte takový trojúhelníčky, že ať chcete nebo nechcete, už to nemáte jako, nemáte plece, ale máte takový stany, takový prsíčka prostě. Prosím vás. To mi říká žena. Že... Vy se studujete, jak kdyby vás dovezli na jatka, nebo co? To mi říká žena, já bych si toho nikdy nevšiml, že to vlastně... A proč vám to říká takovýhle depresivní? No a já jsem byl na tom Kristovalovi, jo? Na Ben Kristoval. A on přišel a slík se, na začátku. No. A já na něj koukal celý ty 2 hodiny a říkal jsem si, to je dobrý. A vám se... To je dobrý. A on mi potom psal a říkal mi, hele, díky, že jsi se stavil, bylo to moc fajn tě vidět v publiku. A já mu říkám, hele, měl jsi to moc hezký, ale ještě musím do posilovny. On takhle, vypadal výborně. Viděl jste Troju? On vypadal jako v Troji, ten bojovník, ten válečník. Ne, ale tak já samozřejmě mám pochopení, protože se vám líbí chlapský těla. Chtěl bych se zeptat, jak to máte dlouho, ne? Já jsem zjistil, že mně se vlastně líbí život ve všech jeho odstínech. Ano. A já si myslím, že prostě tělo je prostě krásné bez ohledu na to, komu patří. No, pokud je krásné. Pokud je krásné, ano. A obráceně to platí taky. Tak, když je hnusný, tak, je jedno, komu přesně patří. Tak, že ten ideál té krásy je opravdu prostě bezpohlavní. No, slyšel jste někdy o těch chlapech, co čekají v průjezdě, a když jde někdo, tak udělají takhle a ukážou jen to tělo krátce? Já jsem neměl nikdy, nechtěl jsem říct tu čest, ale...
neměl jsem tu zkušenost, ale mám tak jako trochu pocit, že ti lidé nevypadají jako Ben Kristoval. Většinou. Ne, já teda Beno Kristova neviděl. Já totiž nejsem schopný uchlapat tu krásu chlapského těla vůbec. Nejste, když vidíte Davida třeba. No já vůbec chlapskou krásu. Když vidíte Davida, sochu Davida, tak neřeknete... To jo, to připomíná mě v koupelně. Tak. A řeknete si... Škoda, že mi upadla ruka. Ne, ale řeknete to... si, to je pěkná socha, ne? Ne, já to rád říkám jako příklad, když říkají, jakou mám velikost na nějakou práci. Já to jsem nemyslel tamto, tak já myslel nahoře. David, Michelangelo, no. Já myslel nahoře. Jak nahoře? No myslel jsem nahoře, jak má tu muskulaturu nahoře. Já myslím, že ještě důležitější je ještě nahoře, tady. Tak. Takhle, tak samozřejmě je to hezká výmluva. No ale počkejte. Já bych to tělo tak nepřeceňoval. Že se budeme bavit o mužském těle spolu my dva. To jste sem přitáhl vy. Je to pravda. No. Já to s nikým jen tak nezačnu. Byste se mě ptal, jestli mě moje žena organizuje, tak s tímhletím. Ne, já jsem se ptal, který typ ona je, protože mě zajímalo v rámci toho, jak jste organizovaný, jak to pak máte doma, že jo? Protože... Jako pěna. Jste vy. Takhle, moje žena mi pořád říká, nekřič. Aha, já hodně, čili bojovna. Já totiž hodně křičím, já mluvím na hlas. A hodně křičím. A my máme teďka malou holčičku. Ano. A když máte malé dítě... Dva, tři roky? Budou jí dva. Když prostě máte malé dítě, tak se jako vyžaduje větší klid. Takže ona mi to říkala už předtím, než jsme měli holčičku, že prostě já křičím, já to vím, já mluvím nahlas prostě. Zvukaři jsou ze mě nadšení. Já když moderuju, oni říkají, Marešovi to stáhni, ten neslyšet sám od sebe. Jo. Ale teďka samozřejmě s tou malou holčičkou, když spí po obědě nebo večer, tak prostě já přijdu, ať se mi třeba rozjete jako z práce, tak prostě křičím. No. Takže ona mi říká, abych křičím. Takhle, vy jste už přistoupil na to, všimněte si, že říkáte křičím. Není to pravda, mluvíte nahlas, ano. Ale veší ženě se podařilo vám sugerovat, že křičíte hned tak. A proto jsem vám chtěl říct... Že právě před tím turné budete muset trošku korigovat ten její vliv, aby vás malinko jaksi nestrhla dolů. Tak to jsem chtěl říct. Moje žena si to uvědomuje a oznámila, že odjede s dcerou do zahraničí. Teda vaše paní bude dlouhodobě pryč? Moje paní bude dlouhodobě pryč, ale jako ne úplně dlouhodobě, jako, ne. Jestli rozumíte. To není jako... Definujte dlouhodobě. No to se nemusí definovat, to je definovaný, no. To je dlouhá doba. To dobře. Dobře, tak dlouhodobě, tak co je dlouhodobě, jako víkend? No, tak znáte to, střednědobá investice, znáte to. No dobře, tak se bavíme, dlouhodobá investice je v řádu let z ekonomického hlediska. Ano. Tak to ne. To nebude tak dlouho, takže no to ne, bude tak střednědobě prý. Jakože by mi převedla potom jako dceru ukázat, až bude mít svatbu. Řekla, to je ten, co udělal to ostudný turné. No ne, tak ona odjede na dva měsíce. A přijede na premiéru vlastně. Takhle, to nebudou dva měsíce a já tam budu jako jezdit za nimi samozřejmě. To není o tom, že se neuvidíme. Ale rozumíte mi. No rozumím, no. Já vám držím palce. Já vám moc děkuju. Moc. Leoš Mareš! Nakonec, ano, ano.